Brna. Dobrý den, vítám vás. A jmenuje se Pole působnosti. Výstavu uvede Jan Gabriel a zahraje nám Mikoláš Chadima se Silvou Krobovou. Mikoláš pro tuto příležitost složil novou skladbu, takže se účastníte i světové premiéry. Doufám také, že po produkci promluví i Roman Erben a po případě i někdo jiný, bude-li mít tu potřebu. Já si pak ještě na chvilku vezmu slovo. Takže prosím pana Gabriela, aby nám uvedl výstavu. Dobrý podpoledne, podvečer. Setkal se s dílem Romana Erbena, s jeho potěuchným zvelebováním civilizace, včetně všech jejich zahrad, vždy představuje malý svátek. Už jen proto, že jak sám tvrdí, být originál znamená nastavovat i rozpadným židlím vlastní kůži. Neustále nám ve své tvorbě dokládá, co je všechno možné vidět, když se zahledíme pozorně a odložíme návyk vidět jen to, co se nám na první pohled nabízí. Nemusíme si ani nasazovat brýle, přidávat do kroku a pokyvovat hlavou. Stačí se otevřít, nechat svůj vnitřní zrak broudit svého kresbách, obrazech, objektech či básni. A náhle máme před sebou celý jeden dostatečně uhrančivý i výsněšný svět, který je natolik svůdný, že je schopen proměnit nejen to, co se nazývá skutečnost, ale i ty, kterým se úspěšně podaří proniknout do intimity o všech stránkách udivujícího díla. Jak dokázají vystavené Erbenovy kresby, rozvedné příznaky jsou stejně reálné a celulé, směšné i nebezpečné. Živené animalitou a tupostí, za ní by se nemusel stydět ani Žaryho otec Ubu, či poněkud jiné rovině, stejně uhrančivý obraz Mikuláše Metka rozkošný mladý muž, hrají své hry na ukájení se stejnou agresivitou, jakou se pohybuje utloustlá psycha těch, co se rozhodli prožít nedělní odpoje na plovárně či proháněním tenisových míčků v mylné domnění, je snad zbůvnou. Tento Erbenův sarkazmus, vtělený do málen komiksových příběhů, mu umožňuje vylévat vodu ze zavěšených klobouků se stejnou samozřejmostí, jakou se labutě poletující ulici mění v dámské rukavičky. Z brýlí nakonec zase jen visí zbytky nohou, z prsou stříká mateřské mléko, jako by šlo o obyčejné fontány. Všechno, co visí, se pohupuje s obdobnou elegancí, s jakou vypouštíme své větry uprostřed světa, v němž dál chrastí pohlaví. Atleti zápasí o kuž vance s falickými bludy, boty založené na žárovkách si zahrávají s abecedou prstů a podivné strojky pracují za nás, co by ještě podivnější perpetuum mobile. Podivné slavnosti, kterých jsme svědky, však nejsou nejakousi nezávaznou hrou, nevyvolávají jen opojení s dobrodružství. Jsou i nezvykle ironickou a podstatnou kritikou okolního světa, civilizace, spektákl blbosti a absurdity a neposlední řadě, už vzhledem k době, kdy převážná většina vystavených kreseb vznikala, i sarkastickým výsměchem plahočící se a vší malostí odporně nasázé Husákovy normalizace, včetně jejího všude přítomného kutilství. Jsou i poněkud ironickým výsměchem sobě samému, svému osudu. Chcete-li svým způsobem očišťující terapii. Celý cyklus kreteb, nazvaný jím nebo velké žrádlo, vznik v době, kdy malý sa básník, což v případě Romana zpívá v jedno, zápase s onemocněním slinivky a to, co je, doslova odborně odvažoval na lékárnický váh. Tu jen pár zníček rýže, několik jsou žervé, dětský sušenek, pár ropů neslazného čaje. A je ten neutuchající a neustále obnovující se apetit, jak to poznamenal básník Petr Král, na plátnech a v kresbách se Roman přímo přežíral skutečností, včetně všech těch detailů, stejně jako jazzovou hudbu. Jeho díla doslova tloustnou událostmi, které zručně prohání z jednoho kouta do druhého, po papíře či plátně, často co by nepřiznané,
ale postojem odkrývané obavy z Freudova stárnoucího kanape. Tle černých, stroze ostrých, či zase eroticky zaoblených čar, jako kdyby nebyla jen výtvarným gestem, malýským doprovodem chátrání, ale neustále zpřítomňovanou ozvěrnou jeho někdejších technických studií. Dlouhých hodin strávených o samotě nad rysovacím prknem s elegantními, ještě prvorepublikovými, přesto však už odcizenými nástroji, pečlivě srovnatelnými v kazetách značky Parker. Roman Erben, ostatně jak jinak, vzhledem ke svému založení, přístupu a vnímání skutečnosti, patřil od druhé poloviny 60. let v okruhu básníků a malířů, družených kolem Bratislava Effenberga. Ponozil se do živé řeky, kterou, jak sám uvádí, se dalo říkat surrealismu. Byl mu jedním ze způsobů vidění, nikoli však dotýnou či ideou. I proto se s nově vytvářející skupinou počátkem 70. let rozloučil a vydal se vlastní cestou. Byť některé z jeho aspektů jsou v Romanově díle stále přítomné. Včetně lásky k obraznosti, fantastické předmětnosti, stěží zazaditelnému humoru a schopnosti proměnit i tu nejbanálnější příhodu či zážitek pravdě magickou operaci. Prostě jak napsal v jedné své básni. Masový výprodej romantismu dosahuje rekordních čísel. Objeví-li se nad pancéřovou lodí Eliášův oheň, tuny špeku získají na modraný glanc. Děkuji. Thank you.
naše skladba se jmenovala Ro. Ro. Ep. Ver. Pro ty, komu to přijde hodně intelektuální, tak je to Roman Erben Vernisáž. Vesmírnou tautologii jsme vyčerpali. Pozemské libido vyfakturovali. Zbývá nám stát haptáku a křižovat se levou zadní, nebo ne? Já když jsem kreslil tyhle ty obrázky, je to 40 let, měl jsem pocit, že už to dál nejde tady s tím světem vůbec. Dneska ten pocit sice mám taky, ale jde to dál. Ty kresby šly sice samo sebou rychle, já jsem dělal jednu kresbu za den, až někdy dvě, ty malý tam, to vzniklo za dva týdny. A bylo to víceméně terapie, ke které mě pomohlo taky pár lékařů. Myslím, že to byl tehdy ještě neexistující Radkin Honza, který mi zachránil život psychicky i kemu. Tam jsem se dostal po nezdařené operaci slinivky břišní, teda smrťák z 96%. Dostával jsem se z toho skoro 10 let. Kresby mě pomáhaly se udržet při životě, teda lépe řečeno udržet se v chodu. Vím o tom své. Po smrti jsem se koukal víceméně, jak se říká, na obrázek svého druhu. Smrtka byla se mnou ve spojení. Stejně tak jako GT, Bůh, kot nahoře, který se nedá nazvat ničím, byl ve spojení se mnou. Že já nepotřebuji v podstatě se nějakým způsobem identifikovat s nějakým společenským činitelem, teda se společenským nějakým ukazatelem. Pro mě je společnost lidská v podstatě od zániku k východisku vždycky určitým způsobem obměnitelná a jestliže upadá naše civilizace, v této době přijde jiná civilizace a tak dále, se to bude točit a tak dále a tak dále. Budou vám připadat moje kresby trošku složitý, je to pravda, je to art šifra, dekodovat se to dá samozřejmě, ale proč? Dneska už kresby v podstatě nikdo moc nedělá, všichni se dívají jinam, než na kresbu, dělá se to mediálním způsobem, ta kresba multimediálně. Já jsem se tím musel zabývat v Německu taky profesionálně, vím o počítačích taky svoje. Jsem rád, že už jsem to nechal a zabývám se teďka zahraničím. Dneska jsem měl přijít v Monterka, že nám říkala, přicházíš ze zahrady, můžeš jít na záchod Monterka, ale když jdeš na svůj stav oblíkni se pořádně, takže to je proč jsem se teda oblékl. Ale to jako s civilizační teda jako hodnotou a tak dále. Samozřejmě taky hraje svou roli civilizace, nás poznamenala ve všech směrech. Já myslím, že nemáme to, čeho taky litovat. Bez civilizace bychom si se neodrželi, bez řeči vůbec ne. Já myslím, že slovo a obraz je důležitá spojka. Beze slova nevznikne ani prst podpoložený na obrázek. Slovo dává obraz. A tak si říkám, že ty kresby, které jsem nechtěl vystavovat, nakonec měli snad svou váhu, aspoň v tomhle okamžiku. Já neprodávám své věci, nikdy jsem to nedělal. V Německu jsem se tím musel živit určitou dobu. A nebylo to teda na školu, většinou teda grafiku originálně neprodával, ale prostě pro mě ty kresby byly jako životodárny. Já jsem musel přežít. Podařilo se mi to. Z invalidního důchodu mě pustili do zahraničí, takže jsem tam začínal od nuly po ztrátě majetku a všeho ostatního. Měli jsme to do emigraci a dostali jsme se ze všeho něco, co jsme udělali. Já si myslím, že stojí za to vždycky něco prostě držet v chodu. Ať je to pád nebo začátek, to je všecko. No. A já se chci optat, jestli ještě někdo by chtěl doplnit Romana Erbena nebo říct něco. Karle, nechceš něco říct? Nechce. Tak v tuto chvíli mi nezbývá, než poděkovat. V první řadě začínal trošku dělat sami zdaty, ale to byly spíš věci, které jsem si psal sám, nebo jsem viděl něco tam ze zvenku, nebo z němčiny jsem si dal dohromady. A v 63. roce jsem potkal vzácného člověka, který je tam na fotografii, a tedy Aleše Veselého.
jmenuje se Jiří Fiala, je to matematik, bohužel není mezi námi a nemůže to být. Je to člověk, který mě pomohl, víceméně byl to apoštolský typ, který mě pomohl v době, když jsem už nebyl na tom psychicky moc dobře, na vojně především jsem nesnášel drill. Tam jsem se s ním setkal a on mě přinášel texty, tak jsem se k tomu vlastně dostal, k tomu surrealistu přes ně. Texty především teda Karla Hynka, Zbyňka Havlíčka, Effenbergera, Petra Krále a tak dále, Stanislava Dvorského a teda, Alčů tam byl, Mizera, potom Mizera taky a jiní a jiní. Já jsem to přepisoval, vznikaly samizdaty v roce 63. Pak jsme se vydávali velice často, stál vždycky při mně a bylo to dost důležité. Já jsem přes něho poznal v tom 63-64 měla nápravníka. Virulina to jenom teda z dálky, ale ty ostatní zblízka, to byl FMR, s kterým jsem se setkal v začátku častěji. Poté jsem s odstupem teda viděl, co to je víceméně být v ideologickém jednom stylu, který on držel velice teda dobře, že já jsem viděl v tom surrealismu něco trošku ještě jiného. A do dneška to vidím, nevidím v tom tu ortodoxii, nejbrž vidím v tom život, který je, vidím v tom třeba Čmeláka, no to je jedno, co v tom vidím. Prostě je to něco, co je prostě žabí pohled z výšky letícího orla třeba, dejme tomu. Tak to je všechno, chtěl jsem říct teda děkuju, Jiří. Já jsem rád, že to tady zaznělo, protože Jiří Fiala byl úžasný člověk, renesanční vzdělanec, výborně rozuměl nejenom výtvarnému umění, ale mnoha dalším oborům, takže jsem rád, že jsme tady na něj dneska mohli vzpomenout. A zbývá mi tedy, než prohlásit výstavu za zahájenou. Tady máme takovou knihu, do které by bylo dobré, pokud bude někdo chtít zapsat svoje dojmy z výstavy. Pak ještě si dovolím inzerát jeden. Koupíme dvojtečka humus číslo 4. Kdo z vás má časopis, který vydával Roman Erben, který se jmenuje Humus. Literatura odpadu. Literatura odpadu. Tak to poslední čtvrté číslo nám v knihovně chybí, takže koupíme, případně vděčně přijmeme darem. A ještě neodcházejte domů, protože večer teprve začal. Připravili jsme malé pohoštění, takže jste srdečně zváni a kuřáci najdou azyl v kuchyni.